Zdravím, ahoj, dobrý den. Dneska je mým hostem herec, i když ne vlastně dneska už aktivní, taky spisovatel Pavel Hejlík. Pavle, zdravím tě, ahoj. Já tě taky zdravím, Tomáši, děkuji moc krát za pozvání do vašeho krásného studia. My jsme se dneska sešli, aby jsme probrali několik témat, který se pojí jak ke knížce s názvem Kalemitiku, o který ještě určitě bude řeč v souvislosti s tím titulem Spisovatel. No. Ale hlavně taky zmiňoval jsem Herce, i když ne dneska už aktivního, toho pro nás bude velký téma. Film co pak je to za vojáka je titulem, který vlastně uh, jsme se bavili společně v zákulisí, že se od něj neočekávalo, že bude tak uh, atraktivní, tak zajímavý. On si dneska žije svým životem, je hodně populární a ty si v tom filmu hrál. Hrál si Vojina šlapetku, uh, hodně populární do dneška. Tak otázka na tělo možná na začátek. Puh. Pavle, uh, ty jsi byl na vojně, když už si točil ten film? Ano, já jsem byl jediný z té party kluků, který jsem měl tu čest předtím být na vojně, což poskytovalo v průběhu natáčení určitý, určitý výhody. Bylo tam spousta herců, kteří jsou dneska opravdu filmovými hvězdama. Jednak mimochodem Jirka Langmajer v té době ještě nebyl. Uh, tak známý, kolik vám bylo v té době plus minus? Jak, jak, jak moc mladí jste byli v době v roce 87, abychom měli představit. V roce 87 mě bylo uh, 23 let uh -huh. a myslím si, že Jirka je o nějakých 4-5 let mladší, než jsem já. Uh -huh. Karel Roden naopak asi o rok nebo o dva starší, jak jsem já, tak tohle to bylo takový jako věkový rozpětí. Jinak co tam byli ty ostatní klu kluci jako uh, Tomáš Karger, Venca Číškovský, Ivo Helikár, tak to si myslím, že jsme tak jako stejně na tom, že jsme tak těsně před tou šedesátkou. Mm -hmm. Říkal jsi, že se byl jako jediný z těchto party uh, na vojně, uh, to je otázka, která napadla určitě už každého, který ten film viděl několikrát. Uh, jako herci, Dostali jste nějaké základní školení v ovládání vojenské techniky? A nebo se to opravdu točilo tak, že za přítomnosti Dablerů a Kaskadérů se vlastně dotáčely ty uh, ostatní věci v rámci obsluhování? A nebo jste byli proškoleni a, a vlastně se z vás po filmování stali vojáci v podstatě? Jak to bylo vůbec? Protože vy jako mladí kluci přece jenom neúplně všichni jste měli možnost do té doby se setkat s tankem a tak dále, že jo? Třeba. No tak to ani já, i když jsem na vojně byl, tak, tak jsem, já jsem dokázal totiž i po vojně uh, rozlišit, co je tank a bojový vozidlo pichoty, přestože jsem měl vojnu za sebou, ale to člověk pochopí, když se potom přečte jednu povídku z mít ke který si říkal, že se ještě vrátíme, ale žádný nějaký speciální školení u toho nebylo a kdo teda obsluhoval uh, tu techniku jako mhm. tank, půlomet nebo nějaký, tak to byly jako buď to vojáci základní služby, nebo i u jedné scény tuším, že byli kaskadéři a dabléři. No. Mm -hmm. Vojín Šlapetka je taková postava, která vlastně si ať ne úplně svým vlastním nějakým přičiněním vy, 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 vlastně ne vykoupila, ale získala svoji fanouškovskou základnu tím, že ať se řekne vojím šlapetka, tak si každý představí ten mezi těma prasatama. A ačkoliv se nemusel úplně snažit a být nějakou hereckou osobností filmovou a divadelní, tak se do dneška od roku 87 v podstatě o tobě tohle ví, a vím o tobě, že tvý známí, kamkoliv přijdeš, si vždycky na tuhle tu scénu pamatujou. Tak prosím tě, jak ses tenkrát eh, dostal vůbec k té roli jako takový? To by mě zajímalo, jak to bylo. No, to bychom museli začít u toho, jak já jsem se vůbec dostal k filmu. Ty jsi vlastně toho natočil víc? Ano, je to tak. Já už jsem uh, měl natočený tři filmy předtím, já, pár dílů jednoho televizního seriálu z Českopolské produkci, jmenovalo se to Dlouhá bílá stopa, Aha. ale zajímavost na tom jenom ve zkratce je to, jak jsem se dostal k filmu. Já jsem si předtím zlomil nohou na špičáku u Tanvaldu mhm. a Potom při tom léčení mě poslali do nějakého sanatoria a v průběhu toho léčení jsem se dozvěděl, že v semaforu, který byl teda ještě v pasáži Alfa, bude konkurs na kluky v mým věku, ve prostě prostě v mých mě, proporcích. A já jsem skoro okolností ten den přijel do Prahy a na, vystoupil jsem na Florenci a šel jsem na Václavák, tam jezdil ještě teda tramvaje. A šel jsem na tramvaje, abych jel domů a vzpomněl jsem si na ten semafor. Tak jsem tam přišel a samozřejmě jsem přišel o hodinu, o dvě hodiny mm -hmm. později, ale ještě tam e, kluci stáli. Nebylo to z hlavního vchodu do semaforu, ale bylo to vedle pro personál. Tam byly točící schody dolů do, do sklepení, do divadla. A tam už tehdy stáli, e, tuším, jestli dobře vzpomínám, Ondra Vetchý. A já jsem se tam přišel podívat, jak se ten konkurs dělá, co vlastně. No, a když jsem prošel, kolem nějakého e, Míši Kocourka a Ondrovetkýho, tak mě takhle vytáhli za rameno, a řekli, kam se suneš panáčku a tak jsem jim řekl, já se jdu po, a oni říkají, já ti dám, že se jdeš podívat. A v ten moment vycházeli ze spoda dva pánové, kravaty, saka a tohle a viděli mi a říkají, hele, kolik měříš to, pojď s náma dolů. A tak, jak mi ty kluci tahali a dělali na mě prostě pěsti, že jo, tak já jsem sešel dolů a dostal jsem do ruky scénář a bylo marný je přesvědčovat, že tam nejsem kvůli filmu, že si jenom podívat. A oni říkají, dělej, nauč se, jste tři kluci a ty se nauč, co máš odpovídat. Pak jsme přišli na pódium, tam byl jeden kluk, který měl začínat. Na tu větu do smrti nezapomenu, protože to byla věta, víte, proč včera ve škole brečela. A já jsem mu měl odpovídat. A ten kluk úplně stvrdnul, jak když ho poleješ sádrou, a nevypadlo z něj ani slovo a já jsem mu dělal takový jako, víš, proč včera ve škole breče? A najednou ten pán z toho schodiště vyskočil z té sedačky a začal na mě šíleně křičet. A říká, co? já říkám, já mu ale napovídám, co on má říkat. A on říká, ty víš, co on má říkat. Já říkám, no bo teď bych to nevěděl, když mu mám na to odpovídat. Mm -hmm. A on říká, dobrý, jak si to děte připravit, a pak mi dal etídu, abych zahrál, jak jsem si zlomil nohu. Mm -hmm. A já jsem mu předvedl přesně to na tom špičáku, na těch klížích, jak jsem si zlomil nohu, a on zase znovu vyskočil a říkal: Vidíte to? To je jako kdyby ten kluk to někdy prožil. A <laughs> tak, začal, tak jsem začal prostě u filmu, dostal jsem svoji první roli. Jasně. Vojní šlapetka je pro tebe vlastně zásadní tou. Uh... Největší roli v podstatě. Rád ano. Víc. Já se budu kolem tohohle toho, uh, točit ještě několikrát. Ovšem, těch filmů se natočil víc. Měl si možnost se vidět uh, s několika českými a slovenskými filmovými a divadelními ikonami. Uh, jsou doby a hlavně postavy osobnosti, které do dneška uh, ti utkvili v paměti a na který vzpomínáš. Opravdu, když někde vidíš, ať už v televizi ve filmu, řekne si, jo, to byla paráda tenkrát, když jsme se spolu potkali při nějaké situaci. Tak, tak to musím říct, že ano. A dokonce jsem měl tu čest a vzácnou příležitost eh, potkat se a hodně dlouho si povídat s paní Jiřinou Štěpničkovou, kterou všichni, kdo ji zná, tak ví její osud. Mm -hmm. Kdo ne, tak si ho dneska může vygooglit, jak se říká. A eh, to bylo při natáčení v Polsku. A štáb byl na jedné straně a teda nebyl catering, teda tam byl autobus, že měl tam basu limonád. A, tohle. a já tam s tou paní Štěpničkovou zůstal a e, najednou přišla průtrž mračen, štáb nemohl do toho autobusu, my jsme neměli, nemohli ke štábu a ona mi začala vyprávět takovou ten svůj život, prostě jak prožívala a já jsem se jí zeptal, jako je, že mi maminka upozorní, když budeš mluvit s paní Štěpničkou, zeptej se jí na takovou lídu bárovou, mm -hmm. Adinu Mandlovou. Jako já dneska. <laughs> ano. A, a představ si, že ona mi odevřela teda v oči, že není nejslavnější lída Bárova ani Adina Mandlová, ale že existovala nějaká uh, Ani Ondrá Ondráková, která si vzala uh, pozdějšího mistra světa v boxu, Maxe Schmelinga a to byla naše největší, historicky největší filmová hvězda. A paní Štěpničková mi o ní vyprávěla. Pak jsem se mohl potkat třeba s velkou hvězdou evropského filmu, s panem Stanislavem Mikulským, který hlavně v 70. letech se v Lidosos proslavil státech proslavil svojí rolí kapitána Klose. A taky jsem měl. Tu možnost hodně dlouho si povídat s panem Prachařem, protože to byl pro nás Trautenberg, že jo? A, uh -huh. Ale přitom to byl velmi milý, hodný pán a vždycky, tuším, že měl šňupavý tabák a ještě nějaký hašlerky, tak to rozdával. <laughs> Mně bylo 15 že jo, nebo něco takového. A potom jsem měl ještě jedno krásné setkání, ještě před tím bojákem v jednom filmu, který zase napsal doktor Cimický. Uh -huh. Ten se jmenoval poslední návrat, a tam jsem poznal uh, pana Tau. Všichni vždycky, nebo já i teďka jsem se chytám sebe, že jsem řekl, Stanislav Mikulský, kapitán Klos. Uh -huh. jo, mohl bych říct Jirina Štěpničková, muzikantská liduška, ale tady řeknu pan Tau o to šimánek. A to byl opravdu boží člověk. A taky jsem rád, že jsem uh, ho viděl jako civilního člověka, měl jsem tu možnost, uh, co se týče těch ostatních, jak ty si před chvilkou řekl velkých uh, velkých uh, velký hvězd dnešního filmového nebe našeho českého, tak to si každý dneska přečte v bulváru, to si hmm, každý hmm, jako může vygooglit. Uh, nicméně ty vzpomínky jsou tam na to velké. A co se týče toho vojína šlapetky, tak je to opravdu moje labutí píseň a táhne se to se mnou naprosto celým životem, protože samozřejmě, když přijdu dneska někam do restaurace, kde jsou lidi jako seš ty, který mm. vůbec nemají pojem, jo, žijou v úplně jiném digitálním světě, a když je mezi nima někdo, mm. kdo ten film zná, a zná třeba mě, tak říká, helejte, víte, kdo to je? A oni říkají, no, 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 ten film, jako ten film, ano, jo, to, co pak. A oni říkají, no jo. A ví, znáte tu scénu mezi těma prasatama? No jasně, tak to je on. No, to je on. Teď mě napadla otázka spontánní. V té době, kdy vlastně ten film byl vidět v kinech, potom vlastně v televizi, že? Jo, ano. A Fotili se s tebou lidi někdy? Měl jsi jako opravdu takovou po populární, byl s tou populární postavou, že už tenkrát jako si tě fotili a říkali, hele, pojď ty s těma prasatama, pojď se s náma vyfotit, pojď se mi podepsat. Bylo to tak? Nebo no. je to tak do dneška vůbec? No tak tenkrát to nebylo, protože nebyly mobilní telefony. <laughs> eh, dobře, <laughs> je, ale byly fotáky, že jo? Ale byly fotáky a když jsem byl třeba nadovolený a byl jsem ještě tehdy k poznání. <laughs> jo, takže a byli tam třeba uh, kluci a chlapy mýho věku, tak samozřejmě to bylo takový to, ale nejseš to ty, ten mezi těma, pravda. já jsem říkal, ano, to jsem já. Oni říkají, je, Maruško, přines mi foťák. Že jo, jo a, ano, ano, tak to se, a skutečně se to stává i do dneška v mobilních telefonech, když uh, někam přijdu a skutečně, ty lidi prostě poznají, kdo jsem, nebo jim je vysvětleno, kdo hmm. jsem, tak už z mobilu dneska samozřejmě selfiečko, že jo, jasně, a, jasně, a to, jasně. Tak, tak to jo, jo to, a, a děláme to. Pro mě já jsem ti vzal otázku, a děláme to velkou radost, a je to pro mě příjemný. Na rozdíl třeba e, jsem nedávno slyšel jednoho herce, že to je pro něj až nepříjemný. já se nedivím, ono když je to možná od rána do večera, každý den, od pátku do neděle, od ledna do prosince, hmm. tak to asi toho člověka musí. Ale pro mě prostě je to, je to velmi příjemné. Pojďme k tomu filmu. Hmm. Co pak je to za vojáka, tam si stvárnil vojna šlapetku, když si. Čet ten scénář a když si vlastně věděl, do čeho půjdeš, pochyboval si, že jako ne, že se ti jako moc nechce, nebo... Měl jsi tenkrát nějaký jako by v sobě uh, takový ten kýžený pocit, že se ti jako zas tak úplně nakonec asi nechce hrát ten film, že to není úplně dobrý, že jako mladý kluk, že to asi není úplně košer, aby se uh, potom i holkám představoval jako ten s těma prasatama. Bylo tam něco takového, nebo ty to bylo jedno v té době úplně teda? No tak uh, lhal bych, ty bych uh, řekl, že mi to bylo úplně jedno. Jedno mi to nebylo, protože samozřejmě hrát v nějakém českém filmu, tak to byl jeden ze snů, mýho života. jo, Takže naopak, já jsem to přijal velmi rád. A když jsem si přečetl ten scénář, tak potom jsme spolu ještě třeba nemluvili, ale já jsem si ho přečetl. A protože jsem byl jediný z těch kluků na vojně, mm. tak jsem, když jsem mluvil s režisérem Petrem Tučkem, já jsem mu říkal, to je dobrý, to je dobrá sranda. A on mi říkal, ty pitomče, to není žádná sranda, A tohle to má být jako vážný film, která má ukázat tu vojnu jako dr... Já jsem říkal, no já v tom vidím ale legraci, když ty kluci naopak uvidějí proč to mělo nahrazovat? Zase po několika letech jak ty vojenský filmy, jak bylo s panem Hanslíkem, muž se hlásí nebo něco takového, mm. tak měli zase natočit z vojenského prostředí. A já jsem říkal, ne, jako já tu vidím legraci. Tu prostě... A on s tím někam jel na Barandov. A tam se domluvili, že teda by to jako e, i s, s tím autorem námětu s Pavlem Hajným, e, že by to teda opravdu zkusili jako jako komedii, jo. Mm -hmm. Takže e, se to natočilo jako komedie. a vůbec mi. ne. Já si myslím, že e, každý byl hal, kdyby řekl, že tehdá tomu filmu jako předurčil takový život. Jo. Jasně. I těm postavám, i těm Jasně. postavám. To určitě. E, Ta škála byla široká těch lidí, kteří tam s tebou točili. Ty se s nima potkával, to si budeme povídat. Aha. Byli jste s některými herci na place. Je někdo, s kým si voláte, potkáváte se? Nebo s kým jste se teď ještě nějakou dobu třeba zpětně potkávali pravidelně? Vůbec. Vůbec. Je to Vůbec. docela škoda, ale. Je, je to škoda. Uh, tak pro mě obzvlášť, protože já v tom světě nežiju, že jo, mm -hmm. a Uh, tak uh, nikdo není není žádný pojítko a myslím si, že to pojítko by bylo jedne, jedno jediný a to by byl Bejval, ten režisér. pač mm -hmm. jsme patřili do takového, jako, jako jeho, uh, já to řeknu, stáje, do takového stáje mm -hmm. stálej herců, jo, kde já už jsem jako, uh, byl tak zapsaný. Uh, nicméně přerušila to všechno jeho smrt náhla. Mm -hmm. A tím se to všechno rozbouralo. Samozřejmě, musím říct, že párkrát jsme se potkali v Praze v nějaký hospodě, jo, jednou na Matějské pouti a tak dále a tak dále, ale že by z toho bylo nějaký pravidlo, pravidelný setkávání a nebo kamaráčov, tak to tak to ne. Mm -hmm. Ty jsi mi svěřil, že přesto všechno si strávil nějaký čas krátkej s jednou z těch hlavních postav Jiřím Magmajerem.- Jo, ano. Pojď se pochlubit, jak to bylo tenkrát. Ano, teď už na co narážíš. <laughs> to byly Vánoce v roce 90 a Jirka hrál už v Libni a bydlel ze svojí první ženou a už měli malinkou, malinkou dceru, Teresku, a bydleli někde v panelovém domě a nějak den před štědrým dnem je vykradli. Ale totál, i s oblečením, hmm. ze vším. A já jsem na božího hod Vánoční, čili 25. šel s rodinou, s mými dětmi, s Tereskou a Dominikou, a ještě mojí maminkou, a s mojí ženou Simonou, jsme šli do chrámu svatého Víta, mm -hmm. aby jsme teda naplnili takový ten vánoční duch. A já tam u jesliček vidím letně oblečenou rodinu. A já, tak jsem si tak říkal v duchu, Ježíš Mladá, co tady ty pitomci dělají takhle? džínový bundičky, košilky. A najednou přijdu blíž a on tam Mírka Langmajer. A tak jsem se ptal, říkám, co se děje. A on říkal, no my nemáme doma ani stromeček tak jsme chtěli holce ukázat aspoň jesličky, hmm. tak jsme přijeli sem jako na to, na, na, na hrad, na, na vánoční stromeček do chrámu svatého Víta a já jsem říkal, hele Jirko, tak když jste takhle dopadli, tak jestli přijmete pozvání vánoční, tak pojďte k nám domů. A Jirka i s jeho tejdejší ženou to přijali a myslím si, že jsme strávili docela Hezký Vánoce, docela hezký a krásný boží od Vánoční, na který Já strašně rád vzpomínám a jsou z něj i nějaké fotografie. Je hodně populární, že se u filmů točí volné pokračování, takzvané dvojky, jak se říká. Ano. Těch dvojek, ať už zahraniční nebo český uh, uh, formátu, je poměrně hodně. Co takhle, co pak je to za vojáka dvě? Vzniklo nějaká takováhle myšlenka vůbec, třeba, že byste se sešli v nějaký době? No, já jsem... Jednak mi napad jeden Fortyra, jestli můžu. <laughs> <Budeš>, no. <laughs> Mně to připadá, jestli to psal Dodik obrazu ránek, když končí natáčení nějakého filmu a oni říkají, prosím vás, ty kulisy ještě nebourejte, třeba se to bude líbit a natočíme druhý díl. Jo, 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 jo. jo tak, Ale já jsem o tom vždycky jenom čet, že se o tom, o tom uvažuje, říkám, v tom světě nejsem a potom jsem si přečet loni nebo předloni Teď bych lhal, kdy to přesně bylo, že skutečně se chystá natáčení, co pak je to za vojáka dvě. A tak jsem se pokoušel, samozřejmě mě to zajímalo, mm -hmm. tak jsem se pokoušel s tou produkcí spojit. A oni mi řekli, že se neuvažuje o tom, že by se tam objevovaly ty postavy z toho prvního dílu a že to je mm -hmm. spíš ušitý a nasměrovaný na Jirku Langmajera. Jo. Takže já znám tu verzi, pak, když to bylo jinak, to nevím, ale znám tuhle verzi, že to mělo být primárně ušitý na Jirku. Pojďme od vojáků ke klukům, ke kalamity klukům. Jo, jo. Kalamity kluci nebo kalamity kluk je titul knížky, který vyšel v roce 2020. Byť točíme dneska v prosinci v roce 2020, takový hodně nevšední době, nebudeme řešit tuhle dobu konkrétně. Budeme řešit knihu. Kalamity Kluk, proč Kalamity Kluk z dílny Pavla Hejlíka, zajímá mě. No, tak je to o tom, že já jsem si taky jako malý kluk, jsem, když jsem stál před knihkupectvím, jo, tak, a, a nebo jsem vstoupil do knihkupectví, tak to má takový zvláštní, jestli to znáš, takový zvláštní jo, jo, jo. vůni, takovou Přesně. prostě, když se stoupí. a já jsem měl takový věm, anebo mám pořád věm, že jsem si říkal, já bych chtěl taky jednou napsat knížku a taky, aby byla tady za výlohou a aby prostě byla na půltech a někdo přišel a, a pak jsem si říkal, ještě to by bylo hezky, kdyby někdo tu knížku vzal a řekl prosím vás, podepište se mi. Jo. <laughs> tak jsem si říkal, no a, a fur já jsem to ani nepřipravoval, teda, abych pravdu řekl. Mm -hmm. Ale třeba první povídka, která se jmenuje Bělohorská alej, ta vznikla v šárce na koupališti u veselíků a já jsem tam byl sám, neměl jsem co dělat a dal jsem si jedno pivo a druhý pivo a dal jsem si párek z hořticí a půjčil jsem si od toho stánkaře tušku a na druhou stranu toho tázku od hořtice jsem začal psát Bělorská alej a vzpomínky na své dětství. Jo? A tak jsem, tak jsem prostě přišel k tomu, že potom mě přestalo bavit dávat lidem k Vánocům, k výročí, jubileum a to vždycky skleničku s padesátkou. Nebo, hmm. Tím nechci říct, že takový dárek je špatný, to ochrání mě Pábu, ale jsem si říkal, chtělo by to něco jiného, chtělo by to něco prostě jako. Tak jsem třeba přemluvil Alfreda Strejčka. Hmm a požádal jsem ho, jestli by mi nemohl jednu tu povídku namluvit, tu běloruskou alej. A musím předesat teda, že pouze v soukromí edici, opravdu, že to dávám kamarádům a známým jako ke svátku, k narozeninám, není to ke komerci, to je důležitý zdůraznit. Mm -hmm. A on za mnou jednou přišel a říkal, hlejte, máte ještě nějakou povídku? Já jsem říkal, mám. A on říkal, a co kdyby jsme ji natočili? A ta se jmenovala Jak jsem ujel na saní. A on to přečet a já mám kamaráda, přítele a známého akademického malíře mistra Jiřího Andrleho. A já jsem taky k ním přijel na Vánoce, na štědrý den, nevím, 4-5 let na zpátky, a přinesl jim, namluvenou tuhle tu povídku, jak jsem ujel na saních. A Jiří Andrle mi volal ještě do auta, jo, když já jsem jel domů, a říká: Hele, to je, to je dobrý, mně se to tak líbí, já ti k tomu namaluju obraz. Mm -hmm. A když mi ten obraz předával, tak mi říkal, doufám, jestli někdy tu knížku vydáš, že ten můj obraz bude na titulní straně. Jo? Akorát uh, já jsem uh, měl vymyšlený jiný název, říká se tomu, ty to víš dobře, říká se tomu pracovní název mm -hmm. a ten pracovní název byl Bělohorská alej. A když mi ale ten mm, mistr Andrle dal do ruky ten obraz s tím, že tak jsem se na tom koukal a přečetl jsem si zpětně svoje povídky, tak je to jeden průšvih za druhým, jeden prostě a tohle já jsem říkal, já vlastně od malinka nedělám nic jiného, než samý maléry, takový kalamity. A tak mi napadlo kalamity kluk a volal jsem to zase já zpátky tomu, tomu Jiřímu Andrlovi a říká Jiří, prosím tě, bral by si, kdyby na tvým obraze byl tenhle ten název jako kalamitu a on říkal, beru jasně, jo, to je perfektní a tak už byl potom jenom krok k tomu, aby se uh, ta knížka vydala jako opravdu do, do, do formátu knihy, Jo, a k tomu mi pomohlo hodně moc uh, městský kulturní středisko mm -hmm. v Ostivici pod vedením Honzy Černýho, který se toho ujal. A dneska je teda knížka na světě, v kterých se jako převážně vracím uh, taky ke svým dětství, ale jsou tam i vojenský, i cestování, mm -hmm. jsou tam povídky. Takže takhle to bylo, takhle to začalo. Ty jsi už zmiňoval Bílou horu, uh, ty jsi vyrůstal na Bílý hoře, Částečně děj té knížky je i tam. Uh, na to jsem se ale nechtěl zeptat, to jsme si potvrdili. Nicméně, eh, jak dlouho trvalo vůbec dát dohromady ten materiál do té knížky? No, eh, ty, já j, j, zleva musím říct, že to trvalo celý život. Takže si už začal na té Bílý hoře, už opět jsme tam. Ano, na začátku. opět jsme na Bílý hoře. Protože samozřejmě, kdo by ne, nespomínal rád na svoje dětství, Aha. ať bylo, ať bylo takový nebo makový, ale přeci jenom to dětství je B, samozřejmě v, v uvozovkách, pro každýho, anebo mělo by být pro každýho krásný. Mm -hmm. jo. A já jsem měl teda krásný dětství, akorát asi moje maminka se mnou mít dětství krásný neměla, protože v jedné té povídce eh, taky píšu, eh, že maler na sebe nedal dlouho čekat, protože přišel velmi brzy a zbyla si mi vlastní máma sama. Jo. A, t, tak, a vracím se tam velmi rád. No, jednak kvůli dětství, jednak kvůli tomu, že co víc tomu říct, no prostě je to dětství. A z toho potom, to jsem si odnes teda do dospělosti, i když potom jsme s maminkou bydleli ve Vršovicích, potom s mojí ženou Simonou a s rodinou eh, s pod Bílou horou v Řepích. Eh, no ale ty maléry, ty se mě lepě napadly. A co musím teda říct a podotknout? jo? aby každý věděl, že když je nějaký malér, mm -hmm. který se stane, tak já jsem já něm vždycky, ale vždycky nevině. No, úplně vždycky. A co na to tvoje rodina, když to přečetli? Četli to už vůbec, kalamity kluka? No, tak prvním uh, čtenářem je vždycky moje žena Simona. A? to? A no, <laughs> mám říct pravdu. No tak proto jsme tady. <laughs> Nic než tak. pravdu já říkám, jak se ti to líbí. A má říká, no, píšeš úplně normální věci, které se stávají tak plus minus běžně každému. A pak se zamyslí a za pět minut řekne, no tak běžně úplně každému se to tohle nestává teda, jo. Nevím, kdo by s tebou chtěl žít. A pak zase za pět minut říká, a ještě navrh, to umíš napsat. No, jo. Takže. takže. Takže je to přes vždycky nějaká pár poznámek, jako tak, aspoň si to myslím, působí to tak na mě, že by řekla a pochválila manžela, jako, hele, to je vyloženě perfektní, dobrý, dělej to dál. To, to ne, ale jako podporu v ní mám. Mhm. Potom mám druhého kamaráda, který je druhý korektor, aby mi řekl, prosím tě, ale to, to, to tady bylo, nebo to, to nedělej a, a to je opravdu pitomý. A shodou okolností je to uh, táta jednoho kluka, který hraje na banjo v, v kapele Jelen, tak ten mi dělá takového prvního, mm -hmm. prvního korektora. A potom, potom z rodiny to četla samozřejmě moje sestra, a která mi nedávno volala, protože já jsem jí to věnoval k těm 60. narozeninám. A ona mi volala a říká: Hele, je to dobrý, ale já to nedokážu posoudit, protože my to vidíme furt zevnitř. Jo? My jsme u těch příhod byli. Jo? Takže vlastně ten hodnotitel, ne. jako vokolo zvenku, je třeba ten, že mi ráno přijde SMS a tam je napsáno. Děkuji ti za krásné zážitky, mám oči jako škvírku, četl jsem až do rána. Nebo mě psala jedna paní z příbrami, která říká, vaši povídku, jak, jak mě zmizel tábor, jsem četla asi, já nevím, pětkrát z jednoho prostého důvodu, protože já jsem prožila své dětství v táboře a vy, vy jste mi tam vrátil. Mm -hmm. jo? Takže takovýhle, takovýhle, potom když slyším zvenčí prostě názory, tak jsem za to pochopitelně rád, že jako pišný autor, kdo by nebyl. A pak jsou ještě lidi, kteří mi taky znají, ale vidějí to zvenčí, ale jsou to třeba kolegyně z práce nebo kolegové, kteří řeknou, když by se dalo číst se zavřenýma očima, tak to seš ty, to seš prostě celý ty. jako jo. To tě vidíme, když to čteme, tak tě vidíme. A to taky potěší. Víc než výborná reklama pro tuhle knížku Kalamity kluk. Já osobně se těším, až ji přečtu, protože jsem ještě tu možnost neměl. Ty jsi mluvil o těch snech. Další ze snů, který jsi si splnil, Pavle, je napsání knížky Kalamity kluk. Ještě nějaký sen pro tebe v tomhle období? Nechci říct přímo věku, protože to se úplně nehodí, ale v tomhle no, období je pro tebe ještě něco? Ne, uh, to, naopak, to si trefil řebíček na hlavičku, uh, že i k mímu věku, uh, samozřejmě, já jsem v jedný povídce napsal, že ve mně je víc snů, touhy a přání, než je zrnek písku na sahaře. <laughs> a, a to furt v sobě mám Uh, samozřejmě uh, jsou tam ještě od cestování do zemi, protože podařilo se mi v oběd splnit Kulkovský sen, v oběd celý svět. Mm -hmm. jo. Uh, podařilo se mi udělat za půl triatlon. Mm -hmm. Ale přeci jenom jedno a to právě je vůči tomu věku uh, jedno velikánský přání mám. Já jsem pišnej a hrdý dědeček, dvou, jsem dvojnásobný dědeček, mm -hmm. mám uh, rok a půl nebo už skoro rok a tři čtvrtě starého krásného blondáčka vnoučka Káju od své dcery Teresky a tři čtvrtě roční princeznu Dominiku zvanou druhou. Mm -hmm. Protože maminka je Dominika, jako moje dcera, tak ona je Dominika zvaná druhá. A to přání je jedno jediný Což myslím zcela vážně, že bych se chtěl dožít Úctyhodného věku, v relativním zdraví, abych s nima jednou mohl mluvit jako s dospělými lidma, tak jako dneska tady s tebou. Mm -hmm. To bych si moc přál je vidět jako dospělí lidi. Mm -hmm. Bohatý život Pavla Hylíka. Vojní šlapetka, herec, který se dostal k herectví v podstatě úplně náhodou, mm. spisovatel, který objel celý svět a se svojí rodinou má opravdu natolik úžasný vztah, že i tímto prostřednictvím zdravíme. Děkuji. Kalamity Kluk je knížka, která si zaslouží stoprocentně nějakou krátkou prezentaci. Něco, proč by si ty lidi mohli a měli přečíst a zlepšit si náladu. Máš jednou, dvěma větama pro lidi nějaký vzkaz k ty knížce? Proč by měli vzít do ruky tuhle knihu a strávit s ní noc? Jo, jo děkuji za otázku, ale ne, neodpovím za, za, sebe, odpovím zase za jednoho čitatelé, nebo čtenáře, pardon, za jednoho čtenáře, který za mnou přišel a říkal mi, co pijete? Já jsem říkal, proč se na to ptáte? A on říkal, víte, já vás chci odměnit za jednu věc. A já jsem říkal, a co jsem pro vás udělal? A on mi říkal, vy jste mě vrátil do mého dětství tak už třeba proto, že když si to někdo přečte, tak se vrátí třeba prostřednictvím mý knihy Kalamity Kluk a přitom zažije spoustu dobrodružství mých, prostě opravdu. A drží se to se mnou do dneška, protože Tomáši, představ si, co mně se letos v lednu stalo, že já jsem byl na cestě po Jordánsku, teď nebudu vyprávět o Jordánsku, to každý ví, že jo, Petra a, a Vadu, Vadimus a tohleto, ale já jsem byl v Cukuletu zatčený policií a postaven před Jordánský soud a to jen proto, že jsem se chtěl u bazénu sklouzout na klouzačce. A už mi, už mi zavřeli. Jo? Takže, a to bude samozřejmě v příští povíce. Takže jestli jako stačí takovýhle krátký úvod, proč by lidi si to mějí koupit, tak si myslím, že tohle to tohleto. Vrátit se do dětství a zažít maléry, eh, aspoň ne na vlastní kůži, ale za někoho jiného. Těšíme se na pokračování, který doufejme a věříme, že přijde. Pavle, díky moc, že jsi byl hostem tady ve studiu. Eh, tobě i rodině přejeme zdraví, všechno dobré a úspěšné a hezké dny. A zase někdy nashledanou. Já taky mnohokrát děkuji za tvé pozvání, všem přeju hodně zdraví a, a, a snad někdy opravdu nashledanou. Děkuji.